Dneska si budeme číst z knihy, kterou jsem vzala ve školní knihovně naší. A bude to příběh, nebude to klasická pohádka pro vás, pro všechny, ale zvlášť zdravím svoje druháčky. Kuba s Luckou si chvíli stavili z kostek, ale oba byli mrzutí. Hurá! Konečně uslyšeli, jak se otočil klíč v zámku. Táta přišel, budeme hrát fotbal, zakřičel Kuba. Hurá, táta, budeme si spolu hrát, povykovala Lucka. Tatínek ale vrtěl hlavou. Dneska ne, kamarádi, mám moc práce a budu muset pracovat až do večera. To teda není fér, houkl Kuba. Vždyť si pracoval celý den v práci a my se tak těšili, že si pohrajeme. Ach jo, povzdychl si Kuba zklamaně a odšoural se do pokojíčku. Já nikdy nechci být dospělá, řekla Lucka. Já taky ne, dospělí mají hrozně nudný život, pořád pracujou, uklízí nebo zařizujou a nedělají vůbec nic zábavného. Já bych jim ty jejich telefony a počítače sebral a zamkl do nějaké skříně, dodal Kuba a Lucka se potichu zatichotala. Co bys si tak přál, kdybys byl v pohádce? Aby byli máma s tátou zase malí, odpověděl okamžitě Kuba. A v tu chvíli něco tiše stříbrně cinklo. A pak ještě jedno. Jakoby se snesla jedna z hvězdiček a Kuba s Luckou vykulili oči a ani nedýchali překvapení. Světelko poskočilo od okna na psací stůl. Ozvalo se třetí cinknutí. A děti uviděli, jak na desce stolu stojí malinkatý mužiček. Měl špičaté zelené matky, červený kabátek, ježaté vousky a legrační žlutou čepku, která mu pořád padala do očí. Kuba se musel štípnout do ruky, aby se ujistil, že se mu to vůbec nezdá. Kdo jsi? Jsem skřítek Alfons a přišel jsem na tvoje zavolání. Ale já ti přece nevolal, namítl Kuba. Ale volal. V životě každého kluka a holčičky je jeden kouzelný okamžik. A když v tom okamžiku vysloví nějaké přání, skřítci mu ho musí splnit. Pamatuješ si ještě, co jsi přál? Aby máma s tátou byli zase malí, vydechli Kuba s Luckou současně. Tady máte kouzelný zvonek, vysvětloval jim Alfons. Když na něj zazvoníte a řeknete zaklínadlo, vaši rodiče zapomenou na všechny povinnosti a budou si zase hrát, jako kdyby byli stejně malí jako vy. A jaké je to zaklínadlo? Zvonek zvoní cinky linky, pro maminky, pro tatínky. Vyzvání na všechny strany, ať jsou velcí zase malí. Kuba se zarazil, skřítku, a co za to budeš chtít? Mou odměnou je dětský smích. Čím více se budete smát, tím spokojenější budu. Pro nás skřítky, kteří plníme dětská přání, je smích stejně sladký jako bombóny. Mňa! Tak ti moc děkujeme, skřítku, řekla Lucka. A teď si poslechněte, jestli ten zvoneček opravdu fungoval. Druhý den maminka Lucce a Kubovi slíbila, že odpoledne, až přijde tatínek z práce, spolu společně vyrazí na cyklistický výlet. Jenže, ještě než se tatínek stihl vrátit, obloha se těžce potáhla těžkými šedými mraky a zvedl se silný vítr. Asi začne pršet, řekla maminka. A opravdu. Za chvíli se spustil silný déšť a ulice rychle byly plné kaluží velkých a hlubokých. Kuba s Luckou seděli u okna, nosy tiskly na studené sklo. Já bych tak chtěla jít ven, žadnila Lucka. Jen ať už přijde tatínek domů. Táta se z rovinka vrátila a odpověděl, teď, kdy tam prší. To nevadí, my bychom stejně chtěli jít ven, prosil Kuba. Ale maminka nad tím nápadem jen vrtěla hlavou, buďte přece rozumní,
Všechno bude mokré, za chvíli budeme úplně promáčení a chytíme tak jenom rýmu a kašel. No jo, ale co budeme dělat zase doma? Mrzoutil se Kuba. No, já musím trošku uklidit, no a vy byste si mohli srovnat hračky v pokojičku, je to tam jak po výbuchu. Kuba s Luckou se neochotně udali do pokoje. Ale sotva se za nimi zavřeli dveře. Kuba sáhl za knížky do políčky a vytáhl kouzelný zvoneček. Zvonek zvoní cinky linky pro maminky, pro tatínky, vyzvání na všechny strany, ať jsou velcí zase malí. A v tom tatínek s maminkou se začali sloukat do pláštěnek a volali na Kubu a Lucku. No na co čekáte? Jdeme ven. Kuba s Luckou blesku rychle natáhli holínky, pláštěnky a všichni vyběhli. Pobíhali po cestě, skákali do louží a soutěžili, komu se podaří vycáknout vodu do větší výšky. Tatínek se rozběhl a skočil rovnýma nohama do louže. Ta byla ale hlubší, než předpokládal. Voda mu natekla do holínek a při každém kroku čvachtal. Prohlásil ale, že lepší, než čvachtat jako kachna, bude chodit bos. Sundal boty a chodil bos. Nikdo nebyl proti. A došli k zablácené cestě a otiskávali bosé nohy do bahna. Soutěžili, kdo udělá hlubší stopu, smáli se, jak jim bláto protékalo mezi prsty u nohou. Náhle si maminka všimla Šneka. Tatínek s dětmi začali rychle hledat do svých závodních týmů taky Šnečky a už stáli čtyři na startovním čáře. První lezl z ulity, maminčin, pak další a další. Všichni křičeli jako blázni a povzbuzovali své závodníky. Tam ne, ty Šneku, jeden bláznivej, cíl je tamhle, křičela maminka. A když jí hlemiště neposlouchal, jemně ho postrčila správným směrem. Do vedení se nakonec dostal Šnek Lucky a ho lákala do cíle na listy pampelišek. A Kuba fandil, až toho málem ochraptěl. Vyhrál Šnek Lucky o délku tykadla, prohlásil tatínek. No a pak začal ještě Kuba nahlas přemýšlet, že by si mohli hrát na paralidi, kteří neměli žádné domy. Maminka s Luckou budou dělat jeskyní, zatímco Kuba s tatínkem půjdou na lov mamutu. Lucka s maminkou natrhali listy, udělali v jeskyni jakoby čtyři postele, pak ještě našli obří listy lopuchů, které vypadaly úplně jako deštníky. A klidně mohli posloužit i jako talíře pro úlovek, který pak Kuba s tatínkem přinesl. Jenže Kuba tatínek v dešti bloumali po lese a hledali něco, co by mohli ulovit. Kuba si našel velký klacek, který vypadal úplně jako kýn pravěkého lovce. Tatínek si zase utrhal lískovou větvičku a vznikl tak skvělý luk. Problém ale byl, že v promoklém lese všechna zvířátka zalezla do svých pelíšků a nor. A nebylo slyšet nic jiného, než pleskání dešťových kapek. Už byli otrávení a mrzutí a v holinkách jim čvachtalo, když tam zaslechli zvláštní zvuk. Mělo to, jako by někdo strašně smutně naříkal. Kuba s tatínkem se zarazili a napětě poslouchali. Jen pár kroků od nich bylo husté křoví a právě odtud se ozývalo ono smutné kňourání. Tatínek si klekl na kolena a lezl se podívat, co to je Kuba za ním. A tam pod mokrým listím se třásl malý pejsek. Byl úplně promočený a zablácený. Nejspíš měl i hlad a bál se v tom lese úplně sám. Asi ho tu někdo odložil. Je to ještě štěně, řekl tatínek. A Kuba vzal pejska opatrně do náruče. Chudáček, to nemá žádný domov. Tatínek zavrtěl hlavou. Asi ne, nemá ani obojek, ani psí známku. Někdo se ho chtěl nejspíš zbavit. Kubovi bylo do pláče, když si představil, že by měl zůstat v lese sám, bez maminky, bez tatínka a bez své postýlky. Tati, nemůžeme si ho nechat? Zeptal se opatrně. Moc
Dobře věděl, že maminka s tatínkem doma psa v žádném případě nechtějí. Už několikrát se na to zkoušeli s Judskou zeptat. Čekal, že mu tatínek zase vysvětlí, proč to nejde, ale ten se místo toho usmál. Podrbal pejska za ušima a řekl, jasně, přece ho nenecháme v lese. Aspoň budeme mít dalšího kamaráda. Kuba nemohl uvěřit vlastním uším. Děkuji ti, skřítku Alfonzi, říkal si v duchu. A nesli pejska k pravě té jeskyni, kde už čekala maminka s Luckou. Je, ten je krásný, vypískala Lucka. A hned si s maminkou rozběhli k pejskovi. Maminka svlékla svetr pejska, do něj zabalila, aby mu nebyla zima. Chlupatá kulička se přestala třást a olízla Lucce nos. Všichni se zasmáli. A Lucka přinesla hrst borůvek, které s maminkou natrhali. Ale, Lucinko, si přece borůvky nejí, vysvětloval tatínek. Ale pejsek všechny překvapil. Strčil čenich Lucce do dlaně, olízl borůvky a všechny je sněl. Asi má velký hlad, usoudila maminka. Je to prostě naše borůvka, řekla Lucka a dala mu velikou pusu do mokrého kožichu. Tak děti, já vám přeju, ať se vám s maminkou a s tatínkem